Čau lidi, vítáme tady dneska u nového videa. Tady bude reakce na Martin 96 vlaky Trains, ČD 754 059 Rychlík 924 Karakonoš, Proudov Šonov, trať 232 24.10. 2024. To je od mého youtubera Martin 96 Trains, protože ten youtuber má ještě taky kanál na železniční přejezdy a on to vydal 2.11.2024, 15:24 hodin, byla kamera Panasonic HC F777, takže lidi, jdeme na to. Tady vidíme, že je cinká přejezd. Tento vlak se jmenuje Brejlovec. A tady teďka objevuje, tady se jako dole, tady je ten železniční přejezd. A tady vidíme, jak tady jede ten vlak Brejlovec. To je ten stejný vlak, co jsme ho teďka viděli. Tady teďka vidí. Tak teďka tady odjíždí teďka a vidíme ho tady. A tohle lidi, taky ještě tady už to tady cinkalo. Tak to by bylo pro dnešek všecko. Jestli se vám video líbilo, tento vlak jel z Trutnova právě hlavní nádraží po trati Jaromír Trutnov. Takže jestli se vám video líbilo, dejte like, ať zase natočíme nějakou reakci. Čus.